Příjemný dobrý večer. Vítejte na takovým hodinovým rozhovoru vlastně s jádrem kapely, na kterou jste přišli, kapely Nylon Jail. A tady vítám Jirku a Romana, s kterýma jsme se domluvili tedy, že uděláme takovej průřez, takový průnik desetiletou kariérou kapely. A shodou okolností, nebo ne shodou okolností, ale koncert, který se dneska odehraje, asi za tu hodinu až do těch deseti, tak se odehrává tady proto, že před deseti lety přesně na tomhle místě jste vystoupili poprvé. Moje otázka je, co si z toho pamatujete? Respektive, jestli si pamatujete vůbec něco? Jedna, dvě. Petře, šlo by zapnout ten mikrofon, tu hentku? Ano. Hej. Super, děkujeme. Dobrý večer vám všem. My jsme kapela Nylon Jail a otázka zněla, co si pamatujeme z prvního koncertu v roce 2012, ano, v roce 2012. To začíná zajímavě. Ano, já si z toho pamatuju vlastně obraz, který jsem potom několikrát sjel na YouTube. A byla to vlastně taková první sestava, kdy tady hrála mandolína, hrál tady Peťa Mlinář, který hraje dneska tady jako s náma na klapky, vlastně nově. Hrál tady Roman Mlinář na bicí a mělo to celý takovou fialovou barvu a byly to naše prvopočátky a chvíli předtím jsme v podstatě vznikli a bylo to takové celé narychlo, ale chtěli jsme vstoupit na scénu a tudíž jsme uspořádali koncert tady v jazzu v podstatě doma. Romane, co ty? Dobrý večer. Otázka je velmi na místě, protože já si z toho nepamatuju skoro nic. Samozřejmě bylo to velký napětí, byl to první náš koncert oficiální, za což jsem vlastně celých 10 let Láďovi tady z jazzu vděčnej, že do toho tenkrát šel. Pamatuju si plakát třeba, který byl, to byly dvě A3 takhle nalepený k sobě a byl to takový ten zimní motiv s krávama, jestli si pamatuješ. Jo, no, co si z toho ještě pamatuju? Samozřejmě velkou party, samozřejmě obrovskou nervozitu a obrovské nadšení, protože jsme úplně věděli tenkrát, já nevím, jak to mám říct, naivně nebo prostě srdcařsky, že to je to, co potřebujeme ukázat, to, co jsme nacvičili a potřebujeme, aby to bouchlo. A tenkrát byl plný barák, takže mám dojem, že to docela bouchlo. No. Ta vaše první deska a vlastně ta kapela ta zazářila v tu dobu. Vy jste pozbírali různé ceny, pořád se o vás mluvilo a měli jste hned svoje vlastní zázemí fanouškovský plus kritiky, kteří byli na vaší straně. Čím si to vysvětlujete? Čím jste podle vás oslovili jako tak docela nebo relativně široký publikum na to, že jste vlastně byli indie kapela? Já mám dojem, že my jsme takovým jako záhadným způsobem, a teď to myslím vážně, nejde to dokázat asi, vlítli na vlnu, která v té době prostě se tak nějak objevila ve světě. Zašlo se hrát nebo do řekněme, mainstreamové hudby se začala vkrádat countryová hudba. A my, ač teda jako alternativci a tohle, tak jsme to country a to alternativní country nebo gothic country, jak se tomu třeba taky říká, tak jsme si vzali jako za svý a přes, řekněme,
elektronické pokusy na úplném začátku, což zní úplně absurdně, tak my jsme chtěli být prostě elektronická dvojce jako Underworld třeba nebo něco takového. Ale pak jsme zjistili, že tudy to rozhodně nepůjde. A nějak jsme zjistili, že ty kytary mít musíme a vlivy nějakého od Johnnyho Cashe přes grungeovou vlnu a můžeme vyjmenovávat dál. Já se tenkrát zamiloval třeba do kapely 16 Horsepower. Zjistili jsme, že to je ta cesta, ale popravdě jsme nevěděli, neskoumali jsme to natolik, že ve světě je zrovna ten moment, kdy se to jako děje. A myslím si, že tím jsme vlastně okamžitě zaujali novináře, kritiky, já nevím koho všechno, protože sem samozřejmě spousta věcí přijde vždycky o něco později. My jsme prostě byli u toho, no. A myslím si, že to zaujalo. No, já jsem někde četl, že kapela Nylon Jail má jednu schopnost, a sice předvídat trendy, který umí jako uchopit ještě dřív, než sem dorazí. Takže tohle je taky ten případ, jo? Hele, tenkrát si myslím, že se to takto stalo a dál to už nedokážu úplně posoudit. Ono by to bylo trošku takový chlubivý, kdybych o sobě říkal, že to umím předvídat ty trendy jako David Bowie třeba, že jo. Takže já budu říkat skromně, že ne, že to neumíme, ale často se stalo, že jsme si potom říkali, vidíš to před těma 3 roky, když jsme vydali tuhle desku, která se jmenuje Irreversible Changes, nevratné změny, tak jsme něco cítili a on prostě relativně v zápětí přišel covid a přišly změny, o kterých jsme si říkali, no podívej, je to tady. No a jak si to vysvětlujete? To zabíháš do docela zajímavých vod. Můj názor, že to je nějaká intuice, no. Niačan, ty bys o tom mohl povídat. Ne? Pocit, že takový ten, jak se říká o lidech, co dělají jakékoliv umění nebo jakoukoliv kulturu, která stojí aspoň za něco, která není prostě nějaký popíček I love you, you love me, tak v podstatě si myslím, že povinností nějak muzikanta, umělce je být citlivý na to, co se děje kolem tebe, často predikovat a i častokrát to může být na škodu, ale jít se do toho musí. No. Jak dlouho vám dvěma trvalo, pokud vůbec teda, než jste se nějak sladili společně, protože vy vytváříte dvojici tak jako u Tata Boy jsou Mardoša s Milanem Cajzem, což je trochu jiný případ teda, ale vy jste taky taková dvojka, kde ta chemie musí fungovat, jinak kapela nefunguje jako celek, že jo? V podstatě se slazujeme ještě dnes. Po 10 letech. I po 10 letech. Vlastně je to trošičku. Začínáme to přijímat trošku do hry, že Romanův přístup k věcem a můj přístup k věcem, co se hudby týče, nebo věcí okolo hudby, jsou různé, ale zároveň stejné. A velice často to musíme nějakým způsobem spolu komunikovat. A když cokoliv vymyslíme nebo plánujeme, tak vlastně se každý ten moment vlastně slazujeme znovu, abychom si řekli svoje pohledy z různých stran, jak to každý z nás cítí. V určitých věcech já jsem větší srdcovější, Roman je racionálnější, v jiných věcech Roman je srdcovější, já jsem racionálnější, takže vlastně je to jako trošku nekončící příběh,
kdy vlastně se slazujeme každou chvíli s každou novou etapou nebo s každým novým nápadem, který vymyslíme a snažíme se realizovat. Takže, jak už jsem řekl, myslím si, že to je trošku takový princip, který vytváří z mýho pohledu jakousi jiskru, jakýsi napětí, jak říká náš kamarád, pnutí musí být, aby to mělo něco to. Takže vlastně pořád to děláme. Jak se... Roman? Já jsem k tomu chtěl teda taky něco dodat. Aby tady bylo to pnutí. Ano. Nedokážeš si představit, kolikrát jsme se spolu třeba vyhejtovali. Jo? To je... A to vypadá jak? Často se to dělo přes nějaký messengery a tohle z toho. Je pravda, že málo kdy jsme si takhle tak jako vjeli do vlasů, vyloženě třeba z očí v oči. Jednou jsme se porovali v hospodě, ale to je normálka, ne? Když řešíš něco náruživě. Ale v podstatě to, ten klíč, si myslím, na který se ptáš, tak je v nějakým jako... Jednak jsme zjistili, že ta spolupráce, ačkoliv to je často jakoby černý a bílej, jako černá a bílá, tak prostě je pro nás přínosnější než ty hejty a to, co se občas objeví. Jo? To, že máš různé názory na věc, je jedna věc, ale to, že výsledek potom, který třeba bolí, je pro nás zajímavý i přesto přeze všechno a přínosný, tak to je druhá věc. A naučili jsme se s tím podle mě pracovat a normálně už si myslím, že jako jsme starší kluci a už to nepotřebujeme vyloženě jako valit do nějakých extrémů. No. Kdybyste teď potkali vaše já, ale před těmi 10 lety, respektive kdybychom se teď přenesli v čase o těch 10 let, ale vy jste zároveň byli tady jako diváci. A po těch, byť by vás dělalo těch 10 let, tak jste spolu mluvili. Co myslíte, jaký byste měli ze sebe pocit dneska? Já půjdu trošku ze šířky. Tenkrát v podstatě Jiřin přišel, že za mnou, že protože on je ten motor, jo, to je to doplňování. Já bych prostě nikdy nepřišel a nezačal jako tvořit. On přišel a začali jsme tvořit. A tenkrát já jsem, on mě oslovil, jestli bychom nechtěli něco spolu začít vytvářet. Já jsem nejprve řekl ne a měl jsem k tomu různé jako důvody, mimo jiné, že jsem chtěl cestovat nebo odcestovat v podstatě na delší dobu. Nicméně to nevyšlo a vrátil jsem se a šel jsem do toho a na co bych se asi dneska bych se díval na 2 nadšené borce, kteří prostě věří v to, že se jim podaří docílit společného cíle a že věří. My jsme prostě jako, kolik nám bylo, 20? Ne, počkej, teď je to trošku víc, no. Ne, mě už se to plete. No, 18, 20. Tak prostě normálně naivně v tom nejlepším slova smyslu jsme věděli, že k tomu máme podobný přístup a že chceme stejně tvrdě oba jako do toho vlítnout. To je právě ten začátek, podle mě často rozhoduje, že když chceš hrát studentskou kapelu,
o které víš, že stejně s diplomem skončí, protože každý se rozpustí jinam, tak to je jedna věc, vůbec to neodsuzuju. Ale velmi často jsou výjimky, třeba Tata Boys, kteří se znají od základky, že jo. Ale velmi často prostě už při tom hraní člověk ví, že prostě je to takový, jednou to prostě skončí. A myslím si, že bych teď viděl dva borce mladí, kteří věděli, že to nechtějí dělat jako koníček, ale že do toho chtějí vlítnout do plnejch. No. To bych viděl asi a jsem za to rád, že jsme oba měli tenhle ten jako společný pocit, že do toho chceme šlápnout pořádně. Já si pamatuju z tohohle období to, že vlastně se mě rozpadla předešlá kapela, která se tehdy jmenovala Tumen. A už tehdy jsme se s Romanem potkávali na různých pódiích, na různých v podstatě regionálních festivalech. Roman hrál s kapelou Narcotic Fields, což byla tribopová kapela. A ona existuje dodnes, ne? Narcotic Fields. Existuje dodnes v obměnách, myslím si, že už nemají úplně elektronickou podobu, ale že ty písničky hrávají v kytarových verzích a tuším, že se i jemně přejmenovali. Ale v podstatě to gro té kapely a ti členové spolu hrají dál. No a mě vlastně zaujalo to, že já jsem měl z Romana pocit, že chce. Že to je člověk, který je v muzice potopený, že ho to baví a že se dívá dál, než, a teď nemyslím vůbec nijak špatně, než hrát regionální festivaly a že má chuť pro to něco dělat a pracovat. A já jsem o tom s ním nemluvil, ale trošku jsem jako to cítil, myslím si, že to je poznat na tom pódium, protože jsem chodil na Narcotic Fields, byli jsme spřízněná kapela, v podstatě jsme se navštěvovali navzájem, jako ty kapely Two Men i Narcotic Fields, a bylo i období, kdy jsem chtěl, aby Roman hrál v té mé předchozí kapele, protože jsem cítil, že to je člověk, který má zájem, a to bylo pro mě důležitý, a pak se to potvrdilo, když jsme se, respektive, když se mě rozpadla tahle kapela a já jsem ho oslovil, tak se mě potvrdila tady tahle jeho, dejme tomu, ambice, nebo chuť, cit, touha, a potvrzuje se mi to dodnes. Takže jako mě na něm oslovilo to, že má chuť být hudebník a dělat v tom práci, která je potřebná. Když jsi zmínil ty ambice, tak s jakýma ambicema jste do toho projektu Nylon Jail šli na začátku a proměnili se za těch 10 let ty ambice nějak, třeba i minimálně, ale došlo tam k nějakému posunu? No, to je těžká otázka, no, která taky často souvisí podle mě s věkem. No. My jsme tenkrát, když jsme tu kapelu stvořili, tak jsme věděli, že budeme slavní jako YouTube. No. A teď prostě... Co vám brání? Co nám brání? No... No, ty do mě jdeš, no. Ne, tak talent máme, že jo. Šikovní jsme. No. No. Hele, provenience. No, prostě YouTube nejsme, no. Ale charisma máte. Charisma máme. Zpíváte anglicky. Tak. A ta angličtina, to je jeden z důvodů asi, abyste zabrali i v zahraničí, ne? Tak nějak předpokládám. Hele, myslím si, že svýho času, když třeba před těma 10 lety my jsme vznikli, tak nebylo zvykem, že by
že by česká kapela měla jako automaticky na prvním místě, i když to není tak daleko, jo, ale že by měla na prvním místě já prorazím do světa. Víš, takový to... Já si tohle třeba pamatuju, nebo teď, když se na to dívám po těch 10 letech, tak si myslím, že to je jedna z chyb, kterou jsme udělali, že jsme si toto neříkali hned od začátku. Jo, že jsme si... Tohle nebyla ta ambice. Ano, že toto nebyla ta ambice. My jsme si říkali, hele, tak my vydáme desku, LPčko, oslovili jsme Indies, Scope, oni řekli ano, a my jsme byli nadšení. Jo? My jsme věděli, že budeme jako YouTube, ale byli jsme mega, ale ultra mega nadšení z toho, že o nás má české vydavatelství zájem. Když díky managementu se nám podařilo domluvit spolupráci s Ondřejem Ješkem, který je guru alternativního producentství u nás, tak jsme byli hotovi ještě víc a vlastně někde proto, ačkoliv jako vzadu někde to v hlavě leželo, tak už tam jaksi v tu chvíli nezbylo místo proto říct si, pojďme vedle Indies oslovit i labely po Evropě nebo v Austrálii, v Americe. Vůbec jsme to takhle tak jako neměli v hlavách na seznamu a myslím si, že jsme měli mít. A zas by to bylo o něčem jiném, no. No a nemůžete souhlasit do toho teď s touhle ambicí? V podstatě je to tak, že se, i když je to 10 let, tak se v tomhle hledisku jako vracíme zpátky a tuhle ambici máme. Mm-hmm. Dokonce na tom pracujeme. Mm-hmm. Takže vlastně je to, my jsme si řekli s touhle vlastně novou etapou, která je pro nás třetí, vlastně s každou deskou, my to nazýváme etapama, pro nás přichází nová etapa a máme chuť se posunout někam dál. Mm-hmm. A řekli jsme si, že v téhle etapě se posuneme právě tímhle směrem, že bychom vyrazili postupně, nebo náhle, ať už jakkoliv, za hranice ven, takže určitě je to s touhle deskou a s touhle novou etapou nějaký bod, který leží před náma a který bychom chtěli následovat. No. Ale zároveň je asi třeba říct, že, že už se necítíme, jako že třeba se staneme jako středoevropskými objevy roku, jo? Nebo něco takového, jo? Že půjdeme někam a staneme se objevy. Jo? To už po těch 10 letech dost dobře nejde, jo? Se tak cítit, že vlastně máš zbrázděnou Českou republiku a pak vlastně, když by nakrásně začala ta kapela rezonovat jako v Evropě, tak bys byl vlastně jako nováček. Takhle už se prostě nedá cítit, jo, takže to je... To byl takový schizofrenní stav. Můžu se jak cítit, ale ráno, když stávám z postele, tak už se tak necítím, no. Takže uvidíme, co bude. Hele, snažíme se, no. Ale v roce 2014 vás hrálo nějaký novozélandský rádio. To byla vaše práce, nebo se to tam dostalo nějakou... oklikou bez vašeho vědomí? To byla poměrně mířená práce Indie Scope, právě vydavatelství, pod kterým jsme vydali tu první desku a oni tenkrát rozjížděli nebo chtěli expandovat, uměl bys to říct líp, prostě přes web, jo, se potřebovali rozšířit informačně do světa. A vybrali si několik písní od kapel, které zastupovali a to prostě rozeslali po rádiích, po vydavatelstvích po celém světě, jestli se nepletu. A zajímavé pro nás a velmi potěšující bylo, že to právě na Novém Zélandě zarezonovalo, ta naše muzika. Že jsme... No,
Není to od té doby, ale vlastně oba si myslím, že když bys se zeptal, tíhnete jako ke country jako v Americe, anebo vás víc baví Nick Cave z Austrálie, tak myslím si, že máme oba poměrně jasno, jo? Že vlastně tady ten hrubší, špinavější, jak si, ono se nedá o country říct z principu, ale jo, dá, že to je vlastně učesaný. Jo, proti ty nehostiny Austrálii a proti tomu, jak to tam je postavený a tohle se tak tíhneme spíš k tomuhle, než jako k nějaký učesanosti. No. Takže když jsme dostali echo od Indies, že jsme zaujali na Zélandě, tak jako jsme hned zašli vymýšlet, jak to udělat, aby jsme se tam dostali, no. Samozřejmě. Jirka před chvilkou zmínil ty etapy, tak mohli byste teďka tak zhrnout těch 10 let v nějakých milnících, tak jak to cítíte vnitřně? Já to udělám trošičku tak jako strojeně, protože u toho budu na to vzpomínat. První milník byl vlastně ten vznik, což vlastně nebylo v roce 2012, ale v 2011, kdy vlastně Roman se vrátil z Kuby. My jsme se potkali tehdy v Topolanech, kde já jsem měl takovou jako hospůdku v létě a tam jsme se jako domlouvali, co teda jako bude. Tam jsme se dohodli, že budeme dělat elektronickou hudbu ve dvou. Já jsem v životě nedělal elektronickou. Vlastně jsem ani nevěděl, co to jako vlastně znamená a co to obnáší. Já jsem v té době uměl tak zapnout počítač, ale řekli jsme si, že budeme dělat elektronickou hudbu. Jo, jo a s těma počítačima to máme jako dodnes takhle, ale... A tam jsme si řekli, že budeme dělat elektronickou hudbu, jak jsme si řekli. Ano. Tak to byl první milník. Druhý milník byla vlastně ta první sestava, tehdy ještě s houslema a různě se tam střídali naši kamarádi na hudební nástroje. Matěj Slezák, Robin Lefner tam hrál, kluci mlináři, kteří nás takhle jako doprovodili a podpořili. To je druhý milník, vlastně je ta vlastně před první sestava. Třetí milník je ta první sestava, která hrála... Počkej, jak to bylo? První sestava hrála tady první koncert 2012, pak tady byl koncert 2013 a to už směřovalo k první desce, že jo, 2013, takže potom sestava s Vaškem Hruškou, s Míšou Štafovou a tak dál, takže to byla velice zásadní milník a s těma jsme potom fungovali rok až dva v rámci desky My Heart Sounds Like a Hawk a tam se událo hodně věcí. Majdan se tam odehrál, který je pro nás velice zásadní jako moment, emotivní, samotné vydání desky a jeho křest. Musíš pokračovat. Rozpad v roce 2015. Já jsem ti to chtěl jo, ty špatný věci mám říkat. Kolikátej rok byl rozpad? 2015. Potom dva roky nějakého chladnutí a zjištění, že bez toho stejně nemůžeme být. No pak jsme v podstatě začali už jenom ve dvou pracovat na druhé desce. Jo, takový návrat a to měla být deska v podstatě rock'n'rollová, v ostře. Tam, jestli na první jsou nějaké náznaky, řekněme, té pré-etapy, té ur-etapy, kdy jsme kdy máme nějaké elektronické sny, tak teď na té druhé desce jsme věděli, že rozhodně to má být jako syrovější záležitost. No a pak jsme zkusili po téhle desce se vrátit zase ke snům o elektronických ovečkách a řekli jsme si, že budeme znova elektronické duo. Tentokrát to bylo mnohem rychlejší si uvědomit, že furt umíme jenom zapnout počítače maximálně.
A od té doby se dá říct, že tak nějak pracujeme na té desce, která teďka tak nějak finišuje. No. Což je třetí etapa. Když jsi, Jirko, zmínil teďka ten Majdan, já si pamatuju, když jsem to zaregistroval, že mě to úplně nadchlo, že jste tam jeli. A chtěl jsem se zeptat, jakým způsobem se člověk na ten Majdan dostane. Nebo s kým se musí spojit, nebo co musí udělat, aby tam jel podpořit někoho? My jsme tehdy... Byla už venku deska, nebo ještě ne? Už byla, že? Jo, a my jsme tehdy hráli, teda vydali tu desku, což bylo takový jako alternativní country, velice stroze řečeno. A myslíme si, a spolupracovali jsme s Michalem Tardíkem, který tehdy fungoval v Joe's Garage, napojený na United Islands, Davida Gajdečku. Mimochodem, Michal Tardík znovu teďka aktuálně s náma spolupracuje. A vlastně se to takhle propojilo, kdy vlastně United Islands měli prsty v tom, koho kulturně neboli hudebně vyslat na Majdan, podpořit. Normálně nechoď kolem horký kaše, řekni, že jsi zavolal Schwarzenbergovi. Ne? Ano, to tam taky proběhlo, samozřejmě. No, takže vlastně to šlo přes United Islands a ti nás tam vyslali a byli jsme tam. Jaký, protože jsem se dočetl, že to pro vás byl velice silný a důležitý zážitek, tak by mě zajímalo, který z těch zážitků z toho pobytu, z těch několika dní byl pro vás jako nejsilnější? No, zrovna k těmto dnům se to docela hodí. Máme 18. listopadu, včera bylo výročí revoluce a mně v roce 89 bylo 14 let a furt jsem měl v následujících letech jakýsi dojem, že mi ta revoluce, samozřejmě berme to s nadhledem, ale jaksi unikla. V té době jsem byl v 8. třídě a jediný, co jsme jako osmáci mohli dělat, takže že když přišla ředitelka, co učila ruský jazyk a řekla, děti vstaňte, děti sedněte, tak my jsme odmítli sednout. Že jo? A ona to zkusila ještě pětkrát a pak na straně nasupeně odešla. A v podstatě jsme dělali takovou malou dětskou revoluci u nás na základní škole. Ale kamarádi, kterým už bylo 15, tak ti byli na gymplu a roznášeli plakáty a dělali tu gerilu, jo? Dělali tu revoluci, ale jakoby doopravdy. A já jsem v podstatě měl furt takový pocit letitej, že ten rok mi vlastně tak nějak chyběl k tomu, abych jako dělal skutečnou revoluci jako těmi kamarádi ze dvora nebo něco takového. No a když se naskytla tato situace, tak jsem zase mě naskakuje prostě úplně blbý výraz, ale ne, že se mi splnil sen, jo, to se sem fakt nehodí, ale zažil jsem něco, co mě jaksi doklaplo, co mě jaksi dotvořilo a pochopil jsem, co mi tenkrát v těch 14 unikalo a stali jsme se součástí změn, které mi mimo jiné spousta mých kamarádů i vyčítala. Proč jezdíte někde na Ukrajinu podporovat válku a takové tyhle věci. Čas od času přišel nějaký mail, který nebyl úplně hezký. No nicméně chci říct, že od té doby my jsme se stali součástí něčeho, co vlastně vrcholí v těchto dnech. A toto je pro mě vlastně asi největší ten zážitek, když opominu, že hrát pro kapelu Solomouce pro, já nevím, 50 tisíc lidí na náměstí, že to je prostě bomba do hlavy sama o sobě. No.
Já tam mám jeden takový konkrétní zážitek, na který vzpomínám dodnes, když jsem stál na pódiu, tak a bylo tam těch 50 tisíc lidí, tak v prvních řadách té revoluce stály některé babičky, opravdu, jako tam byly třeba opravdu tři babičky, a stála tam maminka s dítětem v ruce, což samo o sobě bylo jako neuvěřitelný v první linii. No a já jsem se snažil na tom pódiu mnoha způsoby, což byl i náš jako úkol, jim jako vlít energii, podpořit je, protože oni tam trávili týdny v brutální zimě na krabicích ve stanech a měli tam prohibici. Jo? Takže jako celkově to bylo podle mě pro ně ostrý. A naším cílem bylo jim vlít novou krev do žil, aby vydrželi. A já jsem se to na tom pódiu snažil dělat různými způsoby a jeden ze způsobů bylo, že jsem měl šálu, protože mi byla zima samozřejmě, a tu jsem hodil a nedohodil jsem dál než do té první řady a přistála na té mamince s tím dítětem a ta maminka vzala tu šálu od toho dítěte, dala ji nějakému pořadateli nebo člověku a ta tu šálu přinesla mně. Já ji mám doma dodnes, smrděla válkou několik týdnů a oni mají moji šálu. Takže to bylo pro mě jako silný zážitek. Jednak to, že tam stáli v první řadě maminka s dítětem a babičky, to jsem vlastně skoro nechápal a pak to, co se stalo mezi námi. Nám tenkrát mimo jiné, ne všichni samozřejmě, ale několik lidí vyčítalo, že jedeme hrát pro nácky a banderovce. A to je třeba pro mě jeden z největších výstupů toho zážitku, že my jsme viděli desítky tisíc lidí, co nebyli náckové a banderovci. My jsme viděli normální lidi, kteří nejsou spokojeni s tím, co se u nich děje pod vlivem tam někde z většího východu. Takže toto je pro mě asi největší zkušenost, že jsem to viděl na vlastní oči a že si o tom umím udělat svůj obrázek. A že když mi dneska někdo řekne nějaký takový ty divný věci, které se na netu občas objevují, tak já vím, jak to je. Nevím všechno, ale... No, ale máš sobě sílu na to reagovat? Občas. Občas. To je složitý, že ta síla té dezinformační války je tak silná, že prostě těm lidem, kteří se stanou v podstatě vojáky téhle dezinformační války a podporují to tím, že rozesílají vlastně ty podivné informace, které vypadají divně, ale vlastně tebe staví do polohy já přece vím víc než ostatní, já umím prostě občas říct pár argumentů, ale myslím si, že jsem na to malý pán, že ta dezinformační válka je tak silná, že to nebo tak energická, že já si myslím sám za sebe to rozhodně nedám. Ale snažím se. Jsou kapely nebo umělci, kteří moc veřejně nemluví o tom, jaký je jejich přesvědčení nebo kde jsou politicky z obavy, aby nestratili fanoušky. Vy naopak proti tady tomuto trendu jdete a říkáte přímo, co si myslíte. Zaregistrovali jste někdy ve své fanouškovské obci nějaký nesouhlas s tím, co děláte, mimo hudebně? Myslím si, že ne. Myslím si, že se to nestalo nějak napřímo, že by nám někdo napsal nebo řekl, že tohle nemáme dělat, že tohle je špatně. Myslím si, že naši fanoušci s náma v tomhle souzní,
což je jako super. Naopak vlastně, jo, dostali jsme mail, a teď budu mluvit opačně, který naopak vlastně vyzývá k tomu, že hele, kapela s názorem, to je fajn, to je dobře, dělejte to dál, což se nám líbilo a děláme to dál, možná už nejsme, jak jsme byli mladší, tak už nejsme tak ostří v tomhle, i když občas by si to zasloužilo. Takže jako vyloženě nějaký škaredý mail nebo nějakou reakci jsme nedostali, naopak nás v tom fanoušci podporují. I někteří lidi z branže říkají, že vlastně teď to dělejte, tohle prostě jste vy a jste kapela s názorem. Na tohle je třeba to, co máte společný s YouTube. To je pravda, to je pravda. Oni ten názor vlastně taky umí vyjádřit a nějak zvlášť ho neskrývají. To je pravda. Taky otázka, jsem chtěl říct, co se k nám dostalo přes management, že jo, za maily. Může být, že nám chodí hejty každý den a my o tom akorát nevíme. Ne, myslím, že ne. Že máme chytré fanoušky. V materiálech jsem četl, že to první období bylo docela bouřlivý, i mimo umělecky teda, a že tam docházelo k nějakým bitkám, dokonce kromě drog, alkoholu, tak ještě to byly bitky prý s nějakýma jinýma kapelama. Tak by mě zajímaly nějaký konkrétní jako momenty, který si pamatujete teda a který jste se zúčastnili aktivně, jako Nylon Jail. Hele, jak tomu říká Jiřin, že to je rozdělené na ty etapy, tak ta první etapa, já mám chuť říct, že byla taková jako upřímná. Víš, taková jako plnokrevná, doopravdická, poslední, co bych oni řekl, že byla nějaká kalkulovaná nebo vylhaná. Byla opravdová, se vším všudy, co si dokážeš představit. A hold... Myslím si, že se tam občas děly věci, které třeba z dnešního pohledu já už bych úplně nedělal, ale, ale je pravda, že no, uvidíme. Jakože třeba občas jsme pokrčili nějakou šatnu nebo něco, nebo jsme se šli trošku domluvit s členy nějakých kapel, kterým jsme se nelíbili, co proti nám mají a takhle. Tak je pravda, že to se dělo. A zároveň já na to vlastně rád vzpomínám pro to, co jsem říkal na začátku, protože můžu dát ruku do ohně za to, že to bylo upřímné a nebyl v tom nikdy žádný kalkul a za to se a na to jsem v podstatě hrdý. No. Já mám tady někde vypsaný, jo, vystříkaný hasicí přístroj v klubu v Ostravě a posezení na policii. Tak bych poprosil o rozvedení. Ano, to se stalo. Jak říká Roman, no, bylo to upřímné. Hasil jsem požár. My jsme hořeli tehdy velice. Tím, jak ta etapa byla taková upřímná, tak jsme byli žhaví a rozhoření a já jsem měl potřebu to asi nějak trošku, ne, uhasit ne, ale no, to se stalo v Ostravě v jednom klubu. Prostě z nějakého jako alkoholového rozmaru. Oni nás totiž tehdy přesunuli shodou okolností, jak je pódium tady, tak tam byl divadelní festival a přesunuli nás trošku bokem, jak kdyby třeba tam. A tam byl hasičák. Kdyby nás nechali na tom hlavním pódiu, tak není problém. Ano, samozřejmě, oni. A kdyby oni
nás se tam nedali a byli jsme tam, tak tam byl ten hasičák a my jsme, já jsem tam tehdy, a tam byl divadelní festival Shakespeareov, myslím, to jsme hráli, ano. A tam byly pověšený takový lana různý a já jsem potom lozil, protože občas jako někde prostě lozím, že mě tak napadne prostě líst na nějakou konstrukci, rigging. A jak jsem byl nahoře, tak mě napadlo, že bych slezl dolů. A já jsem byl tak nahoře jak opice a teď jsem viděl ten hasič. A upřímně já jsem si myslel, že udělám fakt jako jenom takovou jako legraci, že prostě to udělá jenom takový jako kouřový efekt. Ale jak jsem to zapl, tak to začalo prostě všude. A bylo to fakt všude, ale úplně všude. A koncert musel jako... Ne, my jsme dohráli koncert, kdy všude bylo prostě pěna. Bylo to strašný. To je právě ten problém, že já vám dám takový rychlokurs, jo? Ale já jsem fakt myslel, že to bude jako sranda, že to bude jako třeba metr a půl přede mě a jako, že to bude takový a to bylo a bylo to... Já vám dám takový rychlokurs s tím hasicím přístrojem. Jiřin řekl, že ten pěnový hasicí přístroj prostě udělá CC, ale tam je základní problém, že když se ocnete v třípatrovém baráku a vezmete do ruky ne pěnový přístroj, ale práškový přístroj, tak ten práškový přístroj, když ho otevřete, tak vám zapráší ale úplně všechno. I všechno za dveřma, před dveřma, na stropě, ve sklepě, na půdě, před barákem, úplně všechno. No, abych to zkrátil. A to já jsem nevěděl. Škody vyčíslili v první vlně asi na milion. No. A pak se to nějak začalo řešit. No. Já se omlouvám, no. Když jsme na začátku se tady bavili o nějakém tom instinktu předvídat, co přijde. Tak tady se mi to nepodařilo. Tak když jste se dali, začali druhou etapu, tak jste začali dávat dohromady desku, která spočívala v tom, že jste vždycky jednou za měsíc vydali vlastně videopíseň. Což se dneska dělá běžně, tehdy se to ještě tak moc nedělalo, nebo nevím o tom. Jaký to mělo podle vás efekt na prodejnost nebo popularitu toho alba? Myslím si, že v našem případě nějak zvlášť, ale máš pravdu, že nějak zvláštní, ale máš pravdu, že tenkrát jsme se rozhodli, že vlastně si nejsme úplně jistí, jestli nás, měli jsme to jako velké téma, jestli nás LP jako dlouhohrající deska, jestli nás to vůbec zajímá a zareagovali jsme na to, že jsme se rozhodli, že vydáme ke každé písničce klip, já nevím, potom to, po nás to dělala Shakira nebo někdo takovej, no. Ale natočit takový klip je jednak obtížný to vymyslet, ještě když každý měsíc jeden song a za druhý je to finančně hodně nákladný. Jakým způsobem si na tyhle videoklipy jste si zháněli peníze? A vůbec lidi? No, jako ta pravda je taková, že my máme kolem sebe několik lidí, kterým budeme na dosmrtí vděční za to, že kolem nás jsou a že jsou vlastně už tak trošku naše rodina a není to vlastně, není to už jenom o hudbě a o Nylon Jail, ale je to fakt jako o přátelství a je jich víc rozhodně a jeden z nich je Vítě Hradil, což je dneska už jako celorepublikově uznávaný klipař, jak říká Roman. A s tím jsme se vlastně potkali úplně na začátku, kdy s náma dělal nějaký, vlastně s náma udělal pozvánku na ten první koncert tady. Vlastně a od té doby s náma spolupracuje
do minulého týdne, a ne, skončilo to, doufám, kdy jsme natočili další klip. A děláme to tak, že jsme přátelé, zároveň my se cítíme vděční a budeme se odvděčovat, ale je to na bázi spolupráce přátelské. Většinou jsme spolupracovali s ním a on nám tenkrát udělal cenu. Teď už to nedělá. Tak a blížíme se k závěru téhle první části. Tak bych se chtěl zeptat, co je podle vás dobrá píseň? Dobrá píseň? No, co je dobrá píseň? Těžká otázka, no. Dívej, já jsem třeba vyrostl na grunge, jo. Pro mě tenkrát byla škola skládání Nirvana třeba, jo, kde jsem jaksi cítil, že ty písničky mají v sobě emoce, mají v sobě pěknou melodii, jsou vlastně líbivé jako Beatles, ale což mimochodem Cobain často říkal, že jeho vzor mimo jiné jsou Beatles, ale vlastně nedáš to ten nápad, který ti prostě hold padne z hůry, a to ti nevysvětlím, jak se děje tady tenhle ten proces, ale že pro mě je důležitý, že on se nenechá ležet jen tak, že prostě to neuděláš tak jako hladce, líbivě, prvoplánově, ale že to vlastně trošku zašpiníš. Víš, jakože zašpiníš, ale ne, že se rozhodneš prvoplánově, že to zašpiníš, ale že si myslím, že základ dobré písničky je vždycky jako ten zajímavý motiv, o kterém ti vlastně neumím říct, jak a proč a kdy přijde do té hlavy. Je to jakési soustředění, kdy... Třeba když jsem skládal tuhle poslední desku, ale to zní ostře, že? Teďka on se ptal na dobré písně a já říkám, když jsem skládal poslední desku... ne, já si to musím říct. Tak já vlastně jsem se dostal do chvíle, kdy vlastně nevím, jak co vzniklo, proč jsem nahrál to, co jsem nahrál. Často se stává, že já se třeba sóla a tyhle ty věci musím učit znova. Že já si to nepamatuju, proč je to hraný tak, jak je to hraný. Ono to prostě při jistém soustředění začne padat samo. A tím, jak jsem ti říkal, že vlastně úplně moc nemusím kalkul a tady tyhle ty věci, tak já nevím, jak se to dělá. Já ti neumím říct, jaký je přesný recept na dobrou písničku, protože vlastně vždycky na začátku začínám s čistým papírem a to nemyslím jenom noty, to myslím i jakési myšlenkové pochody. A vrátím se úplně zase oklikou na začátek, absolutně nedokážu říct, co a jak se to má dělat, aby to byla dobrá píseň. Já ti umím říct svůj pocit, co mám rád u muziky. No. Já bych to chtěl jenom potvrdit, že podle mě je dobrá píseň ta, o které nevíš, jak se stala. Že to proplyne a najednou vlastně ty sám seš trošku posluchač té písně, propluje to tebou, stane se to a ty vlastně se na to díváš trošku zvenku. Takže souhlasím. Roman řekl v nějakém rozhovoru v rádiu Wave, tuším, že texty, které píše, musí mít koule, aby se ti to dobře zpívalo. Tak vzpomněl bys si třeba na nějaký konkrétní text, kdy jsi řekl, tak teďka to musím trochu naprášit, aby Jirka v tom vyniknul, nebo aby to bylo autentický, když to Jirka bude zpívat.
Ono to v podstatě není jenom o textu, ale je to o celkovém pocitu z té písně. Jo? Že já jsem v jistý chvíli musel jaksi musel jsem se umět vžít do zpěváka jiného ražení, než jsem já. A znova se bohužel dostanu na tenkej led jakési intuice nebo něčeho takového, že jsem si vlastně po jistý době začal uvědomovat, že Jiřin v tom skládacím procesu je pro mě nějaké alter ego a že já tam musím slyšet při skládání jeho hlas, to znamená takový ten hovězí, těžký, hluboký hlas, s možností jakéhosi vykřiku, až se hory zazelenají. A že prostě si tam nemůžu v písních pro Nylon Gel představit sebe, kdybych se pokusil o tenhle výkřik, tak se sám sobě stanu směšným. Jo? A je to o jakémsi vžití a o jakémsi jako splynutí ek a imaginaci, takhle bych to asi řekl. Takže když píšeš pro sebe, tak píšeš trochu jinak, než když píšeš pro Jirku. Jo, myslím si, že v tomhle tomu už to umím rozlišit, že pro Nylon Gel je to, samozřejmě, že tam z společného jmenovatele pravděpodobně najdeš, ale sám jsem si v podstatě i pragmaticky řekl, že aby ty dvě kapely nebyly jednou, tak v tomhle tom musím jakoby najít něco, co by nás dva odlišilo a nenechával to jenom na té intuici. Máme teda ještě jednu kapelu, z níž tady dneska zahraju něco solo a principiálně je to o tom, že ta je třeba česky. Jo? Nylon Gel jsou anglicky a s jakýmsi pocitem, který v Synech smrti, jak se jmenuje ta kapela, je trošku jiný. Poslední otázka. Máte pocit, dneska vyšel single Man Like You. Máte pocit, že Man Like You je dobrá píseň? Já ano. Samozřejmě ano. Já ji miluju proto, že ona vznikla v podstatě sama. A to je přesně ten moment, kdy to takhle tak na tebe jako popadá. Během 10 minut bylo nahraný demo, během hodiny byl napsaný text, během parádního kocovinového dopoledne ve studiu Ondřeje Ješka v Jámoru jsme to nabrali všechno. A takhle jsme brali různý cinkátka, nástroje a to bylo během hodinu a půl hotovo. A takové písničky prostě miluješ. Že to není trápení, že to prostě všechno se stane samo. A to je bomba. Takže jo, je to dobrá píseň. Kluci, já vám moc krát děkuju za velmi příjemný rozhovor. Divákům děkuju, že přišli hodinu před koncertem, aby si kluky poslechli. A teď už vlastně můžeme jenom všechny pozvat na celý hudební večer, že jo? Moc děkujeme za pozornost. Díky, Davide. Díky vám. Díky.